Oh, mám. Poslední vodu. Tak vítám vás u zápasu Česko-Velká Británie. Dneska bude chytat Hutchinson jako obvykle a Hrubec na naší straně jakožto náhradník z naší trojice. Kovář na úvodní boli. Tam samozřejmě i mojeho druhého komentátora. Dobrý den. Rawlings. Vidíme první akci Velké Británie. Šimba, pozor! Tak, to je překvapení. No, tu se stala asi nějaká chyba. Angus Gray s překvapením překonává v první minutě utkání Šimona Hrubce. Koukoličku. Bylo to konkrétně 22 vteřin po vhazování, což je, myslím, že zatím rekord na mistrovství světa. Tak to není vhodný, to není úplně vhodný start do utkání od Čechů. Ale máme před sebou celý zápas. Tady další šance a pozor, je to 2-0. Co se to děje s českým týmem? Angus Gray má zřejmě dobrou hokejku a dává druhý gól ve velmi malém krátkém sledu. Ale tam Šimba nic neviděl. To on mu nemůžeme dávat za chybu. Tam neviděl absolutně nic. Taky po druhé překonává Angus Gray s překvapením Šimona Hrubce. Za minutu dva góly na straně Velké Británie, to je naozaj že obrovský šok. Tady Kovářová rána mimo. Klív. Klív. Gray. Angus Gray už je znovu v útočném pásmu. Akorát nahazuje jako touž a Češi už se trochu zkoncentrovali. Hronek. Hronková střela, Hutchinson má první zákrok. Druhá formace. Bude se snažit odčarovat tu smůlu. Krejčivý Rabuli, Šustr. Jeřábek, Jeřábková rána. Do Hutchinsona. Teraz určite si zvýšili tú aktivitu po tých dvoch góloch. Si myslím, že ich to určite nakopne a vyrovnajú tento nepriaznivý stav, poprípadne otočia. Krejčiu sa nepodařilo vyhrať Bully, Blair, McAllister. Tady nepodařená přihrávka, Krejčiu klonil kotoučku, David Krejčí minul. Pastrňák. Špatně přihrál Fox. McAllister. Blair. Fox. Byl obraný o kotouč, ale stále Fox už je před Hrubcem, jeho střela. A zase to bylo velmi nebezpečné, protože Hrubcovi vypadl kotouč. Pastrňák. David Pastrňák, jeho střela, gól! Tak a už vidíme, že se Češi zkoncentrovali a dávají kontaktní branku na 1-2. David Pastrňák to vzal na sebe, vypálil do levého horního růžku a trefil přesně. Formace Jakuba Vrány, vybojoval Bully. Stránský, ne, nakonec Knight, Blair, Bentley, Knight, má tam Bentleyho, ale byl obraný jako touč, tak nakonec ne, musil. Postřele na Hrubce si bral jako touč, musil nahrávat na Stránského, ten klíčkuje. Musil.
Moravčík konec zachytil a už je ve středním pásmu. Michal Moravčík udělal kličku a může jít sám. Michal Moravčík přestřelil. Blair, O'Brien, puk má Stránský. Tady je Moravčík, Moravčík, mimo. Blair, O'Brien, Knight, Knight, minul. Musil. Češi můžou být ve dopředu, ale bylo brany oko, to už další šance Velké Británie a je to 3-1. Tak to je opravdu překvapení, co předvádí Velká Británie. Nick Bentley od nahrávky od Massa Whitea. To byla chyba už od modré čáry, tam v podstatě Moravčík, nebo kdo tam měl být, no, možná že Moravčík, možná že částečně i kde tam byl Jeřábek, nebo tam najížděl jinak z Horna, nebo kdo. Špatné střídání. Prostě tak, názor obrovská chyba v obraně a Bentley už vyšel do úniku a o to go od drdě, pri kterém Šimon Hrubec nemal nejmenší šancu. Ale už formace 3 z Hornu, Hronek, Hronková střela mimo. Jinak z Horna. Česko bude hrát přesilovku. Gudas. Gudasová rána zlomil hokejku. Na trestnou lavici jsem viděl možná, kdo tam byl. Byl tam zrovna Bentley nebo? To myslím, že jeden z obránců, byl to za podražení Hronka. To Molšer. Molšer to byl, Molšer. Tak, velká šance českého týmu dát kontaktní branku na 2-3. Krejčivý hrámbuly. Jeřábek. Zhorna. Hronek. Kubalík. Ne, nerozuměli si s Jeřábkem. Radím Zhorna. A tam úplně volného Kubalíka na druhé straně. Nakonec Kubalík, ale nezachytil. Gray vyhazuje přes světské čáry. Pro Kotouč. Hil Hronek. Kubalík. A tam Radima Zohorna, ještě na druhou stranu na Kryčího střela. Celá dobrá střela, ale trefila jenom Ačin z toho rameno. Další šance, Krejčí. Má tam Radima Zohornu, je střela z backendu, nepřesná. Ještě tam je šance pro Krejčího minul. Ještě tady Kubalíkovi se podařilo udržet to útočné pásmo, Radim Zohorna. Radim Zohorna, jeho střela mimo, Krejčí. Pozor teď, ale výborně to udělal Hronek. Molšer vyhazuje. Česko už je z přesilovky ven. Kubalík nezachytil, Rowling. Blair, nepodařilo se mu přihrát. Ještě by potřebovali dostřídat, protože ještě nevystřídali. Gray, Blair, Gray ostřela, výborně tentokrát, ale dorážka končí v síti. A vypadá to, že se trenér Miloš Říha dívá po Petru Mrázkovi. Tak, Petr Mrázek míří do brány místo Šimona Hrubce. Samozřejmě úplně všechny chyby nebyly na Šimonu Hrubcovi, ale když se nedaří brankáři, tak to je hodně velká smůla pro tým. Teďka 3Dčka na boli. Krejčí, nepodařil se mu vyhrát. Smolenberg, Musovajt. Pastrňák zachytil. David Pastrňáková střela mimo. Gudas. Ještě je tam Pastrňák, ale Fox zachytil Kotouč. Smolenberg. Narává na Kejna. Tady je Mekal. Jeho střela, ještě tam může přijít dorážka, ne. Mrázek má první zákrok. Smolenberg. Kane. Kaneova střela. Mrázek má Kotouč v pohodě. A to byl faul. Dnes po druhé byl faulován Filip Hronek. Určitě. A na trestnou lavici půjde si sednout kapitán Velké Británie. To byl McAllister, ano. Robert McAllister za hákování.
obrovská ztráta pro Velkou Británii na 2 minuty. Kovář na boli. Rozhodně naopak, na boli. Pro český tým je to... Gudas. Udělal dobrou klíčku. Šustr, Šustrova střela. Tam nikdo nebyl, kdo by clonil. Tady je Kubalík, pardon, to byl Frolík. Pastrňák. Pastrňák, Šustr. Šustrova nepodařená střela, Masovajt. Ale nepodařilo se mu vyhodit, tý nakonec vyhazuje do středního pásma, tam je Gudas. Gudas zautočí sám, Gudas. Škoda. To si teď nerozuměl s ostatními hráči. Tady najíždí Šustr. Šustr je už v útočném pásmu. Pastrňák, má to úplně volného před bránkou Frolíka, ale ten trefuje na konstrukci brány. Tady Velká Británie vyhazuje přes všechny čáry. Gudas. Gudas klíčkuje, Gudas. Má tam ještě Kováře, Kovář, Gudas minul. Ještě šance tam, ještě dorážky. Molšer. Riskantní přihrávku má tý. Molšer. McAllister. McAllister. Češi vybojovali, Kovář. Radim Zohorna. Ještě drží Radim Zohorna a nepodařil se mu vystřelit. Molšer, Caffrey, Kane, T. Nahrává na McAllistera. Nahrál kopci branku, pozor, tam přišla zase další nebezpečná rána. Jedná se kdo musel zasahovat, Stránský. Šimon Stránský může jít sám, Šimon Stránský se natlačil před bránu. Trefil jenom Hutchinsona. Fox, Kane. Skvěle zachytil Michal, pardon, to je David Musil. A i zachytil, útočil pásmo, ještě tady střelal Frolíka, jenom Hutchinson zasahuje levým ramenem. Vidíme hodně šancí od českého týmu, už ale chybí koncovka. To bylo hodně dobré řešení od Davida Musila. Tak vrána. Vybojoval. Tady Moravčík. Michal Moravčík, jeho střela. Ještě tam je vrána. Parker, Gray. Stránský. Stránský. Stránský postupoval sám. A tam ještě vránu před brankou. A Hutchinson se natáhl jak široký, tak dlouhý. Parker. Cleef. Rowling. Ale Češi už si začínají hlídat tyto výpady. Musil, ale nepodařil se mu přihrát. Rowling, Parkerova střela mimo. Gray. Pozor ještě na Graye. Kotouč má mrázek. Ještě tady jedna střela mimo. No tak jsme viděli 4 góly Velké Británie, které je posílají do vedení 4-1. Nastřelí 12-12, druhá třetina začíná. Český tým se bude snažit vyrovnat. Kovář vybojoval. Ronek. Řepík. Řepík, Řepík. Ne, nerozuměl si s nikým. Tady Gray, ale no, ještě Growlings může zautočit, jeho střela výborně mrázek. Gudas nezachytil. Kubalík. Kovář. Kubalík, stále Kovář, Řepík, ještě Kovář, ještě střela. Hronek, Hronkova střela. Ještě tam je Caffrey, Rowling, Parker. Výborně mu vypichl kotouč Hronek. Nahození Velké Británie. Zachytávají Češi. Konkrétně Řepík, Kubalík. Tady ne, škoda. Ta přihrávka od Řepíka na Kováře neprošla. McAllister a dva na nikoho. Kane.
Výborně, Mrázek. Ještě jedna střela. Mrázek chytá. Teď nás Mrázek podržel. Krejčí má dobrou rychlost. Ale nezachytil. McAllister. Kane. Střelu pokryl Schuster. Tady další střela. Výborně, Mrázek. Blair. Fox už byl v offsideu. No a vidíme, že český tým už si začíná pohlídávat. Byl tam jeden výpad, ale už to začíná být lepší. Chybí zase jen koncovka. Hazování lepší Češi. Jinak Zohorna prohrál boli. Blair, Knight, Brian, O'Brien. Bentley, ale... Moravčík ho vyhnal ven, výborný bodyček od Radima Zohorny, ještě udržel Radim Zohorna. A další bodyček Radima Zohorny, má tam ještě Tomáše, ne, neporažil se mu zachytit kotouč. T, Knight, škoda obrovská, teď bratrů Zohornu, který si sami vybojovali útočná pasmo, další střela, Mrázek vychytal a rozehrává na Hinka Zohornu, ten dává na Radima, Radim Zohorna, jeho střela, Hutchinson připraven, T. Bentley, O'Brien, Bentley, Puma Moravčík. Tam si najíždí teď Frolík, Michal Frolík, může jít sám. Nedal. Vrána. Jakub Vrána, už je sám před Hutchinsonem, škytorážka. Hutchinson neskutečně zachytil ten kotouč. Rána zůstává na buli. Bojoval. Frolík. Jeho střela. Rána. Frolík. Frolík jde sám před branku a dává gól. Gól. Tak konečně aspoň někdo. Aspoň někdo to zkusil individuálně. Zkušený Michael Frolík. Ale ta situace pro český tým je stále ještě dost těžká. Zatím je to jen 2-4. A pozitívne je, že je znižené, pretože v tejto situácii je dôležitý každý jeden gól, samozrejme na strane českého tímu. Pretože v hokeji je ešte všetko možné. Jaškin, jeho strela mimo, Krejčí. Navol na Jaškina, ale nakonec Pastrňák, Jaškin. Puk tam byl mezi Smolenbergem a Jaškinem, nakonec Kane. Molšer. Udělal kličku na... Tady jde Kane, ale postaral se o něj Pastrňák. Krejčí útočí. Má dobrou rychlost. Má tam Jaškina. Jaškinův backhand byl mimo. Pastrňák ještě udržel buli. Gudas. Gudasová rána mimo. Jaškin před bránkou, Krejčí, má tam Pastrňák a Pastrňák trefil beton. A Pastrňák ještě udržel kotouč. Tošném pásmu, ale konec. A Angličani ho posílají dopředu. Smolenberg Fox na Rowlings. A výborně to udělala znovu česká obrana. Krejčí. A tam volného Řepík. Škoda, myslel to dobře, ale Cleef, McAllister, výborně, teď jo, obral oko touč, tady musil ještě šance, Kovář, Řepíková rána mimo, Cleef,
Gray, Gray, Rawlings. Výborné znovu zachycení a Češi můžou jít znovu dopředu. Tady Kubalík, bohužel mu utíká kotouč. Rawlings. Gray. Parker, jeho střela Mrázek chytá. A rozehrává, protože cítí šanci českého týmu vyrovnat. Špatná rozehrávka T. Znovu dobré zachycení, ale T ještě útočí Parkerova střela Mrázek. Znovu rozehrává. Úplně volný Kovář, má dobrou rychlost. Kovář udělal kličku, Kovář! A Hutchinson ho chytal. Ještě šance. Kovář. Škoda. Musel to dobře na Radima Zohornu. A pozor, teď znovu na druhou stranu míří teď Parker. Knight. Parker. Další střela mimo. Kovář. Výborně, teď je Řábek. Škoda tady toho kotouče. Češi chtěli se dostat do samostatného úniku, ale ta přihrávka se nepovedla, další střela. Výborně Mrázek. Frolík. Frolík výborně obešel a Frolík může jít sám. Na Hutchinsona, Frolík minul. Smolenberg. O'Brien. O'Brien. Ale puk mu utekl. A tady je faul. Češi budou hrát další přesilovku, tady je Matěj Stránský, Matěj Stránský. Ještě udržel pásmo. A je to druhý faul. Jeřábek, jeho střela, nad. Češi ještě stále udrželi kotouč. A bude to 5-3. Češi mají obrovitánskou možnost. Do konce třetiny budou hrát přesilovku, pokud ji nevyužijí dříve. Tady byl ten druhý faul, ten první faul byl na Jakuba Jeřábka, také hakování. Krejčího formace na Buli. Krejči vybojoval. Gudas. Tady je střela Kubalíka a tý vyhazuje přes všechny čáry. Krejčí. Úplně volný na druhé straně Radim Zohorna. Radim Zohorna může jít do útočného pásma, Radim Zohorna. Tady úplně volný Krejčí. Krejčí ho třeba mimo. Kane vyhazuje přes všechny čáry. 20 vteřin do konce druhé třetiny. Radim Zohorna, Kubalík má docela dobrou rychlost. Ještě to může zkusit Kubalík, Kubalík. Je to tahle kličko, ještě Radim Zohorna. Škoda. A tady už se nic nestane. V druhé třetině jsme viděli srovnání hry Čechů. Bohužel ale ne skóre. Ale na začátku třetí třetiny uvidíme přesilovku 5-3 ještě. Tak snad něco bude. Začíná nám třetí třetina. Češi ještě budou hrát přibližně 50 vteřin. No, 48 vteřin přesilovku 5-3. Tak uvidíme, jestli si to ještě pokusí využít. První buly nakonec vyhrává Krejčí. Šustr. Konec. Češi se nějak nemohou dostat do středního pásma. Šustr. Krejčí. Krejčí ostřela. A je to gol! Ale no, rozhodčí mu se něco nelíbilo. Nevím, či to nebylo pro vysokou hokejku. No. Jo, to byla vysoká hokejka, zřejmě. Bylo to tak nějak v úrovni, Na úrovni ramen. Tak uvidíme. Není to gol. Není to gol. Kubalík je velmi zklamán. Ale hraje se dál. Krejčí. Bojoval. Gudas. Krejčí. David Krejčí. Je tam úplně volný Kubalík minul. Krejčí. Krejčí. Zkusil takovou lehkou střelu. Hutchinson zasahuje.
už je po přesilovce, Češi nevyužili přesilovku 5-3, což je obrovská škoda. Ale nevadí, hraje se dál, bratři Zohornové. Hinek má kotouč, tady střela, ještě dorážka, Hančinstavej vypadl kotouč po střele Moravčíka. Ale to by mohlo vést vyrovnání tyto střely. Sice tam nebyla nějaká žádná clona, ale možná, že Hačince neviděl úplně. Nevěděl ani moc, kde má kotouč, takže možná tam lehká clona byla od bránících hráčů. Hinek, tentokrát se mu nepodařilo vybojovat, ještě tady Radim Zohorna. Moravčík, Moravčíková střela a Hutchinson kryje. Puk byl někde zhruba pod ním a Michal Moravčík má velmi dobré střely. To už je o něm známo. A další fokus Hinka Zohorny. Tentokrát vybojoval, musilová střela mimo, ještě dorážka. Cleef, Gray. Gray už je nahrával, ale Radim Zohorna vychytil jeho přihrávku. Musil, má tam Hinka Zohornu. Hinek Zohorna má výbornou rychlost. Hinek Zohorna může jít sám. Backendový blafák. Škoda. Tak to se nepovedlo. Kane. Gray. Musil mu sebral kotouč. Radim Zohorna. Ale ještě vybojoval, nechal si sebrat kotouč, ale poté ho znovu vybojoval, Radim Zohorna jeho střela mezi betony. Tady je Hronek, puk má Radim Zohorna, ale znovu. Ale bylo obráno kotouč, McAllister. Fox. Hrok před branku, velmi nebezpečná, ale český tým s tím drží v té obraně. Je nahození. Smolenberg. To už má McAllister, ale už se obere Kovář. Kovář. Škoda, musel to dobře na Řepíka. Gudas. Gudasová rána. Ještě dorážka. Škoda. Kovář. Ještě Řepík. Puk prošel brankovištěm. Fox, Smolenberg. Kane. Hudas, Řepík. Má dobrou rychlost, že Michal Řepík. Jo, střela mimo. O'Brien. Bentley. Jaškin, Řepík. Řepík má tam ještě, měl tam Krejčího, ale ten úplně nebyl zas tak volný. Bentley, Řepík, Ovarána, ještě dorážka. Hutchinson kryje. Šišance O'Brien. Jenom nahazuje, puk má Hronek. Rychle nahrává na Krejčího, Krejčí Jaškin. Má proti sobě dva Angličany, Jaškin, nová střela, mimo. A tady šance pro Krejčího. Nedal. O'Brien. Bentley. O'Brien. Potom volného, ale Mrázek kryje a rovnou i rozehrává. Ještě Mrázek zachytává kotouč. Ještě O'Brien. A Mrázek pro jistotu tentokrát ale podrží. Máme za sebou první polovinu třetí třetiny. Říha není zas tak moc spokojen. Spokojný zase nemá byť prečo, ale už v tejto tretine vidíme ten tlak českého týmu, aký by sme si predstavovali a je možné, že tento zápas bude vyrovnaný. Šuster vybojoval. Šusterová střela, tady ještě jedna střela, ještě Frolík, přestřelil.
Další střela. A ještě šance. Stránský. Hobson, Cleave. Tohle Angličanům stačí. Cleave. Brown. Cleave, Caffrey. Hoda zachytává, Schuster a Škoda. Škoda, dva na nikoho. Výborně, Mrázek ještě drží šanci českého týmu. Výborně to teď udělal Stránský. Šimon Stránský. Jeho střela vypadla Hutchinsonovi a ten kryje. Český tým už tyhle ty situace má pod kontrolou. Hinkové na Hinek a Zohornové na Bully. Hinek nakonec vybojoval. Musselwhite. Kotouč byl někde na brankové konstrukci Rawlings. Parker. Musselwhite. Gray. A obralo Kotouč Radim Zohorna. Tomáš. Ještě ho střela. Tady Musil. Gray. Smallenberg. Rawlings. Parker. Úplně volí Rawlings. Nedal. Krejčí. Tomáš Zahorna. Tomáš Zahorna může obejít toho jeho střela. Protože Tomáš Zahorna byl zahakován, ale hraje se dál. Další střela, ale neskutečný Hutchinson. Kane. Poslední 4 minuty zápasu. Mrázek musí rozehrávat. Krejčí. Jeho nepovedená střela, Kubalík. Gudas. Hronek, Hronkova střela, ještě Hronek, jeho střela. Musselwhite. Krejčí. Jeho střela, ještě drážka. Další střela. Gudas. Udělal to dobře, Gudas. Střela Hronka. Byla stečovaná, Bentley. Další střela, výborný Hutchinson. Kovář vybojoval ještě Bully, udržel pásmo. Kovář se tam snažil natlačit, ale se mu nepovedlo. Další střela. Kubalík. Kubalík. Teraz by možno mal prísť oddychový čas. A je přijde. Ještě první formace, s kým chce něco udělat. Kovář vybojoval. Mrázek mizí z brány, Kubalík. Dominik Kubalíková střela mimo. Caffrey. Kubalík. Nebojoval, Molcher. Tady šance Kubalíka, jeho teč mimo. Posledních 17 vteřin. Úplně volný na druhé straně, trefuje tyčku. Hobson. Tady tyčka. Krejčí a český tým prohrává. Tak toto, to nevím. To není úplně objektivní. To se mi nelíbí. To se mi fakt nelíbí. Ani nepostoupíme do playoff. To ani mě.